Teď je tu etická knihovna. V té dnes vybíráme spis Hipokrata o vznešenosti lékařství. O řeckém mysliteli Hipokratovi se dodnes hovoří jako o otci lékařství. Žil v letech 460 až 377 před Kristem a spojil své osudy s osudem své vlasti v boji proti Peršanům. V jeho době začínala se už uplatňovat odluka lékařství od kněžského stavu, Hipokrates byl ovšem ještě knězem. Už ve 20 letech se stal proslaveným lékařem, později založil svou lékařskou školu. Největší slávu získal v Aténách způsobem, jímž potíral mor. V zamořených oblastech hubil tehdy choroboplodné zárodky ohněm a tím se mu podařilo zabránit dalšímu šíření epidemie. Hipokraté skladl zásadní důraz na způsob života a prostředí nemocného, z nichž pak usuzoval na chorobu. Pečlivě se zabýval i dietami, které někdy považoval za jedinou možnou léčbu určitých nemocí. Ve svém díle nazývaném Corpus Hippocraticum probírá podrobně jednotlivé nemoci, vyslovuje tu výrazně i etické názory a požadavky na lékaře, uvažuje dokonce, řečeno dnešními slovy, o celosvětových kongresech lékařů. K jeho nejzávažnějším odkazům patří i slavnostní lékařská přísa, jejíž text je starý více než 2300 let. Jeho spis o vznešenosti lékařství otevíráme právě teď v etické knihovně. Z překladu Rudolfa Mertlíka připravil Václav Cibulka. Účinkuje Josef Somr, režie Jan Tůma. Přísahám při Apolonovi lékaři, při Asklépiovi, Hygieji a Panakeji a při všech bozích a bohyních, které si beru za svědky, že tuto přísahu a závazek zcela splním podle svého svědomí a svých sil. Svého učitele v tomto lékařském umění si budu vážit stejně jako svých rodičů. Budu s ním sdílet život a bude-li třeba, dám mu vše, co bude nutné. S jeho syny budu zacházet jako se svými bratry a budou-li si to psát, naučím je umění lékařskému bez odměny a závazku. Připustím, aby se na vyučování přednáškách a na veškeré vědecké práci podíleli mý synové, stejně i synové mého učitele a ti žáci, kteří se zavázali přísahou podle lékařského zákona a jsou zapsáni ve škole. Jinak však to nedovolím nikomu. Nemocné budu léčit podle svého vědění a svých znalostí k jejich užitku a prospěchu. Bude-li jim hrozit nebezpečí nebo škoda, vynasnažím se, abych je ochránil. Nikomu nepodám, i kdybych byl o to žádán smrtící lék, ani mu neudělím takovou radu. Budu žít zbožně a čistě a právě tak budu vykonávat své umění. Do všech domů, do kterých vstoupím, chci vejít jen ku prospěchu a abych léčil nemocné. Zdržím se každé nespravedlnosti proti zákonu a každé hanebnosti. Zvláště pak nebudu pomýšlet na milostný styk s muži a ženami, s lidmi svobodnými i otroky. Co uvidím a uslyším při léčení, nebo se dozvím mimo léčení, potom pomlčím a budu to pokládat za tajemství, jestliže by to nemělo být veřejně známo. Jestliže přesně splním tuto přísahu a neporuším lidi, nechtě mým údělem šťastný život i šťastné vykonávání mého umění a navždy dobrá pověst u všech lidí. Poruším-li však svou přísahu a budu-li, křivopřísežníkem, nechť mne stihne pravý opak. Lékařství je nejvznešenější ze všech věd. Ztratilo však ze všech věd nejvíce na vážnosti pro neskušenost lidí, kteří je vykonávají, a povrchnost těch, kteří takové lékaře posuzují. Zdá se mi, že hlavní chybou je, že za provinění lékaře není ve státech stanoven žádný trest, kromě špatné pověsti. Ta však již neublíží těm, kteří jsou jí postiženi. Takoví lidé jsou zcela podobní statistům v tragédiích, neboť ti mají sice podobu šaty a masku herce, ovšem nejsou herci. A stejně tak je mnoho těch, kteří se nazývají lékaři, ale opravdových lékařů je skutečně málo. Kdo si chce osvojit opravdu důkladnou znalost lékařství, musí mít tyto podmínky: přirozené nadání, vzdělání, vhodné prostředí, přípravu od mládí, chuť k práci a čas. Nejdůležitější ze všeho je přirozené nadání, kde to chybí je všemarné. Napomáhá-li však povaha co nejlépe, lze se umění naučit. Vzdělání si musí žák získávat s rozvahou, jde-li se již jako chlapec učit do místa, které je vhodným prostředím pro učení. Dále je třeba mít podlouhý čas chuť k práci, aby se učení správně vštípilo a zdárně vydalo plody. Věda o rostlinách rostoucích na zemi se shoduje s učením lékařské vědy. Neboť naše povaha je jako půda. Výklady učitelů se rovnají semenům, učení od mládí je jako osetí pole ve správné roční době, Místo, kde se vyučuje, je jako výživa, která je poskytována rostlinstvu ze vzduchu a konečně čas dá všemu sílu, aby to dozrálo. Neboť zkušenost je špatný majetek a nedobrý poklad pro ty, kteří ji vlastní. Je nepřítelkyní důvěry, živitelkou zbabělosti a ničitelkou radosti z povolání. Zbabělost je však neschopnost a smělé počínání neznalost. Jsou dvě různé věci. Věda a domýšlivost. Věda dává znalost a domýšlivost pak nevědomost. Proto musíme, chceme-li si osvojit každou z dříve uvedených věcí, vnést filozofii do lékařství, a lékařství do filozofie. Neboť lékař, který je současně filozofem, je roven bohům. Mezi oběma není žádný velký rozdíl. Vždyť vlastnosti filozofie jsou též všechny obsaženy v lékařství. Nezištnost, ohleduplnost, stud, důstojnost, vážnost, soudnost, rozhodnost, čistotnost, Hovoření v sentencích, znalost věcí pro život užitečných a nezbytných, odpor ke špatnosti, nezávislost na pověrách a božská vznešenost. Pokládám filozofii za sestru a družku lékařství. Vždyť filozofie osvobozuje duši od jejich utrpení, odborná věda pak léčí nemoci těla. Kde je zdraví, rozum vzrůstá. Kdo správně myslí, ten je opatrný na své zdraví. Není-li tělesné ústrojí v pořádku, rozum neprojevuje náklonost, aby usiloval o jeho zdokonalení. Neboť nemoc raní duši slepotou a strhuje rozum do společného utrpení. Lidský život je krátký umění dlouhé. Pravý okamžik je prchavý, pokus je klamavý, rozhodnutí obtížné. Nejen lékař musí učinit, co je třeba, ale i nemocný sám, jeho rodina a vše řídící příroda. Zdá se mi, že lékařství je v celku nyní tak daleko, že v praxi může učinit všechny jednotlivosti o obvyklých i mimořádných příznacích. Kdo zná lékařské umění v tomto smyslu, ten se nemusí dovolávat štěstí. Bude správně jednat se štěstím i bez něho. Neboť veškerá lékařská věda stojí pevně zakotvena a může volně nakládat s nejkrásnějšími naukami. A proto Potřebuje štěstí ze všeho nejméně. Štěstí je despota a nedá se ovládnout, i když ho co nejpěkněji prosíš, nedá se přivolat. Věda však se dá zvládnout a má štěstí ve své moci. Vědy pak může ten, kdo ji zná, použít podle své vůle. K čemu by tedy lékařství potřebovalo štěstí? Jsou-li léky, které opravdu nemoce léčí, myslím, že takový lék nepotřebuje štěstí k tomu, aby vyléčil z nemoci. A kdybychom již byli odkázáni na štěstí, bylo by stejné, jestli bychom předepsali lék proti nemoci nebo nepředepsali, poněvadž štěstí by musilo nemocného v každém případě vyléčit. Mít štěstí znamená Dělat to správně. Jestliže někdo nezná vědu, jak má mít štěstí? A i kdyby náhodou něčeho dosáhl, pak by ani nestálo za čeho dosáhl. Neboť kdo špatně zasáhne, nedosáhne ničeho, poněvadž neučiní to, čeho je třeba. Hlavní zásady lékaře. Nejpřednější starostí musí vždy být, aby sléčil nemocného. Jeli k tomu více možností, pak vol tu, která není vypočítána na podiv. Tím se liší svědomitý a vědy znalý lékař od šplávce. Uzdravit všechny nemocné to je nemožná věc. Zasáhnout v pravém okamžiku to je základ každého léčení. Příroda je lékařem nemoci. Mozek je nástrojem duše. Nemoce pokládán za prudké pomatení. Při němž jasný rozum je potlačen falešnými představami a fantastickými přeludy. Kdo se dokáže osvobodit vlastní silou, ten se uzdraví. Mimo tělesné orgány a věci z okolí hraje vlastní úlohu. Myslící duch může ovládnout smutek i radost, strach i odvahu, naději i zklamání. Duše řídí vše stejně sebe samu i lidské tělo. V mnoha případech je vynikajícím lékem, když nepředepíšeme. Žádný lék. Lék je vše, co může změnit současný stav. Nic nečinit bez rozvahy, nic nepřehlédnout. Celé lidské bytí je proniknuto jako ledovým dechem větru nesnesitelnou chtivostí po penězích. Kéž by se tak lékaři mohli sejít na světovém schromáždění, aby lidstvo vyléčili z této nemoci, která je horší než šílenství, je však přece pokládána v pozemském životě za štěstí. Kdybychom mohli vytrhat horské kořeny žádostivosti po penězích, ovšem tak, aby z nich nezbyl ani nejmenší kořínek, pak bychom jistě vyléčili s tělem Tež nemocnou duši lidstva. Avšak, ach, to zůstane jen s božným přáním. Moudré slovo má větší cenu než zlato. Nenuďte lékaře, aby bral peníze. Svobodné umění dovoluje, aby se i dílo konalo svobodně, neboť ten, kdo slouží pro odměnu, Podřizuje své umění mamonu a činí z něho otroka. Takže již nemůže říct si, co si myslí. Modlitba je správná. Kdo však vzývá Bohy, musí také sám přiložit ruku k dílu. Šťastné jsou národy, které vědí, že jejich záštitou jsou vzdatní muži. A ne, Vali a hradby, ale moudrá rada moudrých mužů. V Patetické knihovně jsme dnes četli z Hippokratova spisu o vznešenosti lékařství. Z překladu Rudolfa Mertlíka připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkoval Josef Sommer.